Takže já vás tady taky vítám. A já jsem původem, to vlastně můžu ukázat, já nejsem původem žádný neurovědec, já jsem původem informatik a robotik, takže studoval jsem tady na matfizu informatiku a pak jsem se dostal vlastně k robotice, když jsem šel na doktorát do Curychu, kde jsem pracoval s takovýmhle, ne humanoidním, ale takovýmhle psím robotem, který měl 4 nohy a různé senzory a učil se nějak si udělat smysl tady v tomhletom všem, co mu na ty senzory chodilo. A postupem času mě vlastně víc začala zajímat ta biologická inspirace, to znamená, jak fungují organismy, jak funguje mozek. A proto jsem pak šel vlastně do Itálie, kde jsem pracoval tady na tomhle humanoidním robotovi, o kterém bude vlastně velká část téhletý přednášky. No a poslední vlastně 2 roky jsem se teďko vrátil sem na katedru kybernetiky, fakulty elektrotechnický a vlastně pokračuju v tomhletom tématu. Tak, nějaká osnova, podíváme se na tom, co to je vtělená kognice a vtělená umělá inteligence, což vlastně bude motivace, proč vlastně používat ty roboty k tomu, co dělám a ke zkoumání mozku. A pak se podíváme na to, čemu já se speciálně věnuju, že využívám ty humanoidní roboty k modelování toho, jak náš mozek reprezentuje naše tělo a ještě něčemu, čemu se říká peripersonální prostor, což je ten prostor vlastně hned vedle toho našeho těla. A v závěru vlastně ještě zmíníme nějaké aplikace, jaký z toho plynou, co by vlastně, že čím můžou být takovýhle roboti, kteří si třeba sami naučí model svého těla, či můžou být užiteční. No, ta inteligence, ať už lidská nebo ta strojová, díky nějakému hnutí, který vlastně začalo v 50. letech ve Spojených státech, se začal pojímat jako výpočet. To znamená, že byl nějaký vstup, tak ten důraz byl na tom přemýšlení, to znamená, byly nějaké abstraktní, třeba představte si logickou reprezentaci světa, jako že třeba kostička A je na kostičce B a není na kostičce C. Nad tím se nějaké algoritmy tam přemýšleli, když budu chtít tu kostičku přemístit, co musím udělat. A pak byl nějaký výstup. Typicky vlastně ten nebyl tehdy považovaný za důležitý. Ten důraz byl skutečně na tom, jako na té logické reprezentaci světa a nad těmi algoritmy, které nad ní běžely. A ta metafora se do značné míry ujala vlastně i pro mozek a pro kognici, to znamená pro myšlení a vlastně všechny důležité procesy toho vyššího řádu, které probíhají v mozku. A s tím se nějakou dobu, nějaké vlastně desítky let pracovalo, jak daleko se s tím můžeme dostat. Já vlastně díky i vlastně Rolfu Pfeifferovi, kterého jsem dělal ten doktora v Curychu, propaguju vlastně alternativní pohled na věc k tomuto, ke kterému se za chvilku dostaneme. A to je vlastně ta vtělená kognice, to znamená, že ta inteligence, ta naše, není primárně o tom, že máme reprezentovaný svět a nad tím si nějak jako abstraktně přemýšlíme, ale je to prostě o té úzkém spřažení s tím světem skrze naše tělo, je to prostě mnoho procesů fyzických i výpočetních, ale ty hranice se hodně prolínají a jsou velmi úzké a prostě ta představa, že já si beru ty vstupy, nad tím něco počítám a pak teda se rozhodnu a dám ty výstupy, ta vlastně jako v praxi selhává. A tady to máte ilustrované na tom příkladě, jako v čem je rozdílné hrát šachy a v čem je rozdílné hrát fotbal. Jo? Čili ještě když se vrátím sem, tak samozřejmě, že ty úspěchy té klasické, té výpočetní umělé inteligence jsou známy, ať už teda jde o šachy nebo o go, ale tyhle ty úlohy, byť je to jako velký úspěch, že tam dokážeme předčít člověka, mají nějaké specifické vlastnosti a ty jsou tady napsané, to znamená, máme nějaký formálně přesně definovaný diskrétní stavový prostor, ten program má k dispozici celou informaci, ví, kde jsou všechny figurky, nemusí se snažit to nějak vnímat. Stavy se vyvíjí deterministicky, takže když já se rozhodnu, že půjdu koněm na F3, tak tam ten kůň prostě půjde. A není to real time, nebo dobře, máme tam šachové hodiny, ale je to jakoby soft real time, že toho času, zvlášť když máme silný výpočetní stroj, jako je relativně hodně. A v tom jako se té klasické umělé inteligenci výborně daří v téhleté doméně, ale je to prostě
jiný typ problémů, než na které je stavěná ta, na který je evolučně vyvinut a připraven mozek a které vlastně my umíme dobře řešit. No. No a takže ta vtělená umělá inteligence zdůrazňuje vlastně tu distribuovanost a tu uzavřenost, propojenost toho mozku s tím tělem a s tím světem, ty senzoricko-motorické smyčky vlastně, že ukázalo se, že to, co dřív bylo považováno za vlastně triviální, to znamená třeba ten pohyb v tom světě nebo získávání těch informací ze senzorů, to jsou vlastně ty těžké věci. Nebo my už jako umíme výborně, jako stroj umíme výborně hrát šachy, ale prostě tady si třeba nalít do sklenice vodu a potom si ji dát k ústům, to je pořád ještě vlastně ten jako hodně těžký problém pro dnešní umělou inteligenci a robotiku. No. Takže to je ten úvod, proč teda ta vtělená kognice a vtělená umělá inteligence, a odtud vlastně navazujeme tedy na to, že potřebujeme nějaké fyzické entity, které ve skutečném, v reálném čase interagují se světem, a tím se tedy dostáváme, že ideální v tomto případě jsou roboti, protože mají ten akční potenciál, mohou se hýbat, mají nějakou fyzickou existenci a zároveň mohou mít celou řadu senzorů, a dneska je těch senzorů čím dál tím víc, z různých modalit, jsou čím dál tím výkonnější, čím dál tím levnější, takže vlastně je jednoduché získat nějaký komplexní obraz o tom světě. Ale ta výzva ho je se v něm nějak zorientovat. No a já se konkrétně zabývám tím, jak by vlastně ten robot se měl naučit reprezentovat to svoje tělo v tom světě, v tom prostoru, a zároveň, jak tím můžeme přispět vlastně těm biologickým vědám, které se zabývají právě tímhletím, jak v mozku je reprezentováno naše tělo. A to je něco, co se studuje už vlastně takřka 100 let, ale vlastně ty mechanismy pořád nejsou známy. Je celá řada jako pozorování, ale je strašně málo těch mechanismů, že tohle způsobuje toto je reprezentováno takhle. No, takže tohle je takový motivační slide. Já spolupracuji s psychologi, kdy zkoumáme děti od asi 4 nebo 3 měsíců věku do asi 2 let, a máme takový vibrátorek, takový motorek, který vibruje, a ten přikládáme těm dětem na různé části těla a sledujeme tu reakci. A když to zkusíte na 3měsíční dítě, tak tam vlastně dojde k tomu, že zdá se vám, že to jako, že to cítí, že to vnímá, ale není tam prostě, neumí si to sundat, neumí si na to podívat, není tam jako kdyby ta funkční mapa toho těla. Tohle to je 8měsíční dítě a tam vidíte, že je vysoce koordinovaná reakce. To znamená třeba když je ten stimul na tom lokti, tak to je docela těžký, že? Protože já tam třeba ani přímo nedošáhnu, takže si musím pomoct tou druhou rukou, zároveň se tam můžu podívat, a tam vlastně takováhle mapa se musela vyvinout. Jo? A protože v těch 3 měsících tam minimálně na základě takovýchhle experimentů nebyla, tak muselo dojít k něčemu důležitému, že se prostě musel ten mozek ze zkušenosti tu mapu jako kdyby naučit. No a tady vidíte tu paralelu, tohle je teda náš humanoidní robot iCup, který má tělo pokryté umělou kůží, a za chvíli o té kůži budu mluvit trochu víc, takže my ho polechtáme, on to ucítí, a pak se tam může taky vlastně šáhnout a podívat, takže vlastně na té úrovni behaviorální i té senzoricko-motorické máme nějakou jako docela slušnou podobnost. No a to, co vlastně já teď studuju, je, aby jsme vyvinuli algoritmus do, řekněme, mozku tohohle robota, který se naučí tu mapu podobným způsobem, jako se to naučí to dítě, a to je něco, čemu vlastně ty biologové ještě nerozumí. Jo? Tak. No, tohle je takový složitý slide, ale jako chceme tím říct tu metodologii. A tady nalevo jsou takzvané empirické vědy, což je třeba neurověda nebo psychologie, které teda pracují přímo s tou přírodou. A tady jsou syntetické vědy, což můžou být nějaké algoritmy, třeba umělé neuronové sítě, anebo právě humanoidní roboty. To je syntetické s tím, že teda něco vytváříme, něco stavíme. A na tom jejich průniku je právě to syntetické modelování. Jinak se tomu taky říká vlastně porozumění skrze, že to toho napodobení nebo postavení. Prostě když já zkonstruju mechanismus, který právě má nějakou dobrou paralelu na té behaviorální úrovni, tak už vlastně jsem jakoby
to ještě neznamená, že to ten robot dělá stejně jako to dítě, ale už jsem jako udělal docela slušný krok v tom, že mám všechny ty komponenty, které jsou potřeba, a musel jsem si spoustu věcí jako už přesně definovat a je jasný, co ten robot dělá. Čili jakoby je to mnohem konkrétnější, řekněme, popis toho jevu, než když já jenom pozoruju to, ten subjekt, to dítě třeba, zapíšu si, v 5 měsících si to sebralo z pravého lokte. Jo? Takže to je vlastně tohle jakoby jiný úroveň popisu, který je mnohem detailnější, mnohem explicitnější, a tím může vlastně pomoci těm empirickým vědcům, že formulovat lépe ty jejich hypotézy. No a druhá strana je vlastně, že když mám toho robota, který se dokáže sám naučit ten svůj model těla, tak v té inženýrské hantýrce tohle bychom říkali sebekalibrace, to znamená, ta výhoda je, že když přijde robot z továrny, tak přijde s nějakými parametry a pak se něco stane, něco se prostě naruší, něco i prostě únavou materiálu se ty parametry mění v čase, a pak bych musel třeba povolat znova nějakého experta, který mi ho jakoby dokalibruje, aby mohl dál vykonávat ty svoje úkoly. A to samozřejmě stojí čas, stojí peníze, takže robot, který se nějakým způsobem dokáže průběžně dokalibrovávat sám, tak jako to mimochodem umí i člověk, třeba automaticky, když máte unavené svaly, tak vlastně to je kompenzováno, když řídíte svoje pohyby, tak to je vlastně atraktivní aplikace pro roboty. No, tohle je schémátko, kde se snažíme nějakým způsobem popsat ty vlastnosti těch reprezentací těch modelů toho těla v mozku a potom u robotu. Tak tady máme nějakou opici, tady máme v tom mozku nějaké oblasti, které se považují za důležité pro reprezentaci těla. Jo? A tady jsem teda načrtnul nějaké vlastnosti. O těch reprezentacích těla v mozku se domníváme, že jsou multimodální, to znamená, že berou vstupy z více modaly, v tomhle případě typicky ze zraku, z hmatu, z propriocepce, to je třeba jak máme jakoby konfigurované klouby v prostoru, i z vestibulárního systému a i ze sluchu. Jo? A to se nějakým způsobem vlastně tady v nějakým posteriálním parietálním laloku všechno integruje a je tam taková jakoby aktuální konfigurace těla v prostoru, která vlastně vyvstane z kombinace toho, že tam už musí být nějaký ten model, který se člověk naučil, a zároveň ty aktuální data z těch senzorů, to znamená, jak mám třeba ohnutý loket a tak dále. Distribuované, protože to je na mnoha místech vlastně v tom mozku. Implicitní, k tomu se za chviličku dostanu, a plastické, to znamená, že se to dá velmi rychle měnit. To znamená, když já si vezmu tady to ukazovátko, tak můj mozek je schopný si vlastně přemapovat, že aktuálně teď délka mojí ruky o těch 10 cm delší, takže je schopen vlastně třeba zajistit, abych tady tím do něčeho neuhodil. A takovýhle přemapování vlastně probíhá strašně, strašně rychle. No a u těch robotů jakoby standardně je tomu vlastně úplně přesně naopak, co se těch vlastností týče. Tady máme nějaký manipulátor a tady máme nějaké rovnice, které popisují tomu, čemu říkají inženýři přímá kinematika. To je to, že vlastně já mám ten model, to znamená, vím, jak jsou dlouhé a ty jednotlivé segmenty a vím, jak jsou orientované ty klouby, a pak vím vlastně aktuální pozici těch kloubů, to jsou tyhle ty úhly, ty si přečtu z nějakého enkodéru. No a to, když hodně dosadím do téhle rovnice, tak získám pozici tady toho koncového článku v prostoru. Jo? Tak tomu se říká přímá kinematika, vlastně z prostoru těch úhlů do prostoru jakoby kartéského. No a tenhle model má vlastnosti, které jsou přesně opačné, než které předpokládáme o tom mozku. Jo? To znamená, v tomhle případě vlastně je amodální nebo unimodální, vlastně používá jenom tu jednu modalitu, což jsou ty aktuální úhly v těch kloubech. Je explicitní v tom smyslu, že když já tady mám napsané, tohle je ten model, jo, to jsou tyhle ty rovnice, když já tady mám napsáno A3, tak já se tady podívám a A3 je délka prostě tohohle segmentu toho robota. To znamená, že já mám tady jakoby přesnou korespondenci jakoby 1:1 mezi tímto proměnou v tom modelu a tím fyzickým na tom těle. A to je něco, co v mozku budeme jako hledat hodně obtížně, aby jsme našli neuron, který kóduje délku předloktí té opice. Jo? Takže v tom
to je, proč tomuhle vlastně přisuzujeme, že to je vlastně tam je zakódováno implicitněji a tady je to naprosto explicitně. Centralizované, protože máme jenom jeden model, a fixní je, protože typicky prostě takhle nám to jakoby přijde ten robot z té továrny a my předpokládáme, že se nějak měnit nebude a standardně nemáme k dispozici nástroje, které by tu reprezentaci nějak měnili za běhu. No a ta motivace vlastně pro práci mojí a mých kolegů je přiblížit ty modely těch těl, těch robotů, blíže tomu, jak to je v mozku, a to ze dvou důvodů. Za prvé, že teda budeme používat, o tom bude hodně ta dnešní přednáška, ty roboty, aby jsme porozuměli těm mechanismům, jak je toto reprezentováno. A zároveň, aby ty roboti byly výkonnější, co se týče, aby byly samostatnější, robustnější, bezpečnější. A jedna z těch věcí je právě ta automatická kalibrace, což vlastně souvisí s tím, že se dostaneme z toho prostoru těch pevných, neměnných reprezentací k těm plastickým nebo adaptivním. No, to je jenom ta literatura v té kognitivní psychologie, v kognitivní neurovědě, která se zabývá těmi mapami těla v mozku nebo těmi reprezentacemi těla, se datuje minimálně od tohohle roku 1911 a došlo vlastně, vymyslela se celá řada pojmů, což může být třeba schéma těla nebo obraz těla, celé různé hierarchie těch reprezentací a vždycky to je vlastně, pochází to z nějakých pozorování, například, že byly pacienti, kteří měli poškozenou nějakou část mozku, nebo se dělají různé experimenty, aby se jakoby izolovalo, co je kde reprezentováno, že já nevím, si třeba překřížíte ruce a někdo se vás dotýká buď po sobě na těch protilehlých rukou a vy budete mít horší vlastně reakční čas, než když je to v té kanonické pozici. A na základě toho se snaží vlastně charakterizovat tu reprezentaci těla v mozku. A všechno je to takové de facto nepřímé pozorování, to znamená, chybí ty mechanismy, které tam skutečně hrajou tu stěžejní roli. Ty reprezentace těla v tom dospělém mozku jsou výsledkem několika věcí, nějaké genetiky, nějakých genetických predispozic, nějakého vývoje a vlastně zkušenosti učení před narozením, to znamená v té děloze vlastně už dochází, jednak už se vyvíjí mozek a jednak už tam vlastně to dítě získává mnoho těch senzorických i motorických věmů, který už vlastně ten mozek schopen nějakým způsobem propojovat a pak po narození. No, já se soustředím vlastně na tuhletu část po narození a ty experimenty, které provádíme, vlastně nám dávají nějaký indicie, že to je jakoby je ta hodně důležitá perioda, protože vlastně to narozené dítě se zdá, že tuhletu jakoby funkční mapu toho svého těla nemá. No. No. Tohle jsou jenom nějaké ukázky, jak vlastně ten plod už vlastně třeba se dotýká rukou pusy, to vlastně dělá v některých obdobích docela často a ten mozek, který se tam vyvíje nějakým způsobem, už na tohle vlastně nějak citlivý. A pak dochází zase, já budu hodně mluvit tady o tomhletom sebedotyku, protože vlastně to jsou vlastně zkušenosti, které to dítě může získat ještě předtím, než se mu vyvíjí zrak a které by měly být jaksi dostatečné k tomu, aby si vytvořilo nějaký pojem o tom, že má nějaké tělo v prostoru. To znamená, když já se takhle dotknu, tak ta pravá ruka má nějakou informaci o tom, kde je v prostoru, ta levá má taky nějakou a tím, že já tady vlastně detekuju ten dvojdotek, tak můžu to vlastně formulovat jako nějakou úlohu, kde ten mozek se musí něco naučit, aby mu tyhle ty dva výpočty jakoby souhlasily. To znamená, je tam ta informace redundantní, která právě umožňuje to učení o tom, že mám nějaké tělo v prostoru. No. A tohle je jenom nějaké shrnutí vlastně těch pokusů, které právě ve spolupráci s kolegy z Paříže a z New Orleans vlastně bylo otestováno asi 120 dětí. Tohle jsou ty jednotlivé místa na těle, kde jsme vlastně přikládali ty motorky a různé věkové skupiny. A tohle je pro jedno dítě to, co je jakože
kontakt, to znamená, že si je schopno v tomhletom věku, ve 4 měsících, ten stimul z téhleté části těla, tady v tom případě u pusy, sundat jakoby rukou. Jo? A tady vidíte, že to je to, co tam jakoby je už první přítomno vlastně pořád. A je to seřazené v tom, jak ty další a další části těla se jakoby přidávají. Na začátku jsou všichni na tom nc, jako že si to neumí sundat. A postupně se ta mapa zaplňuje, čili jak kdyby si to dítě během těch kritických, řekněme, 5 měsíců vlastně doplňovalo tuhletu funkční mapu toho těla v mozku. Jo? Minimálně na základě toho, co pozorujeme v těchto experimentech. Tohle je jenom nějaká ukázka, kdy ten vlastně, když ten stimul je takhle na bříšku, jak teď uvidíte za chvíli, takové docela zajímavé chování, kdy vlastně dochází k takovému jako hmatovému hledání. Čili představte si, jak kdyby prostě byla někde v mozku aktivovaná nějaká mapa a tam to našlo nějaký gradient a hýbalo se to, jakoby, až to jakoby dorazí tam, kam to chce. Jo. A to je něco, co bychom chtěli pochopit, jak funguje, jo, a co bychom chtěli namodelovat. No, tohle je další ukázka, to je, tady vidíte rozdíl mezi 6 měsíci a 8 měsíci, kdy tady se zdá, že to dítě vlastně to nějakým způsobem registruje, ale neumí vlastně na to adekvátně reagovat. A tady to je to, co jste viděli předtím, kdy je vlastně opravdu ta jako vysoce koordinovaná reakce. Takže mezi těmi 2 měsíci se muselo něco jako hodně významného stát. Čo? A to je to, co se snažíme pochopit. No. Tohle je jenom jako nějaký summary, když vezmete hodně těch dětí dohromady a nějakým způsobem uděláte graf, jak v tom věku se zvyšuje ta přesnost, že si dokáží pro ty jednotlivé části těla sundat ten stimul, tak jako ta message je, že se to prostě, že se to v té době učí a že některé části těla jsou jaksi dříve než jiné, jo? Aby jsme nemuseli zabíhat do detailu. No a tohle má samozřejmě nějaké koreláty v mozku, to jsou právě ty oblasti, o kterých se domníváme, že tam právě je tohle ta informace nějakým způsobem zakódovaná. To já asi nebudu jakoby zabíhat do toho, které oblasti to jsou a jak se jmenují, ale prostě dohromady dávají nějakou takovouhle smyčku od těch, jakoby, čemu se říká primární reprezentace, kde vlastně jakoby to jsou ty nejvíc low level, kam přijde první ta informace z těch receptorů, pak po nějakou, což vlastně tady ta primární somatosenzorická kůra v tomhle případě, a pak vlastně v té posteriální části toho parietálního laloku dochází k nějaké integraci z těch různých modalit, například kde to bylo na kůži a v jaké konfiguraci byla třeba ta ruka, to znamená nějaké úhly kloubů. A to už vlastně je dostatečná informace na to, aby jsme to mohli převést do prostoru, jo? Když vím, kde to bylo na kůži a kde ten daný segment těla byl v prostoru, tak já vlastně už mám dost informace na to, abych mohl říct, kde to bylo třeba vzhledem k trupu. A, no a abych si potom mohl, že jo, tam ještě šáhnout, tak pak ještě potřebuji nějakou motorickou část, kterou budeme mít v nějakých takovýchhle oblastech a to je ten okruh, který bychom chtěli nějakým způsobem jako pochopit a rekonstruovat. Tohle je jenom taková spíš kuriozita. To je článek nějakých japonských kolegů už před docela dlouhou dobou, kde oni identifikovali vlastně takovéhle self-touch neurony, to znamená neurony, které pálily jenom v té chvíli, když ta opice vlastně se v určité konfiguraci dotýkala určité části svého těla. Pokud tam byl jenom ten dotek bez vlastně té odpovídající konfigurace těla, tak ten neuron nepálil. A naopak, pokud tam, řekněme, byla ta konfigurace o kousek vedle a nebyl tam ten dotek, tak taky nepál. Takže jako kdyby vlastně ty neurony byly citlivé na tuhletu kombinaci, která může být důležitá jako takový, že to má takový unikátní otisk, který umožňuje to učení vlastně dostat se k tomu, k té reprezentaci toho těla v tom prostoru. No. No a proč humanoidní roboti? Protože
že ta v neurovědě, že obecně jedna část neurovědy jsou takzvané výpočetní neurovědy, computational neuroscience, které právě se snaží rekonstruovat ty mechanismy, jako co, když není to jenom, že někam že dáme elektrodu a změříme, jak neurony pálí, ale vytvoříme nějaký model, nějakou umělou neuronovou síť, která by měla reprodukovat to, co dokážeme naměřit. No a protože tady vlastně jde o nějakou, o to jednak jde primárně o to tělo v tom prostoru a jde o kombinaci těch různých motorických a senzorických modalit, tak ty výpočetní modely musí být vtělené. To znamená, mně nebudou stačit prostě nějaké rovnice, já prostě potřebuju tu, jakoby to tělo v tom prostoru plus tu simulaci toho mozku. Takže to je vlastně důvod, proč potřebuju vtělené výpočetní modely. No a protože mě zajímá primárně ta reprezentace těla člověka nebo primátů, protože se hodně dat je k dispozici spíš z primátů a z opic než z člověka. Nicméně tam jakoby ty reprezentace jsou hodně podobné. Tak já potřebuju, aby ten robot měl tělo, které je nějakým způsobem podobné. A proto ten humanoidní robot se nejlépe hodí. Tak. No a ten robot, který se z mého pohledu nejvíce hodí, je tenhle ten robot Aika, právě na kterém jsem měl tu možnost pracovat a který se nám teď podařilo i vlastně získat pro Prahu, ještě tady jakoby není, ale objednáváme ho. Tak ten pochází z italského Janova, to bude na dalším slajdu, ale má nějaké vlastnosti. Jméno má iCup, to je vlastně taková reference tady k té povíce i k filmu iRobot, jakoby já robot. A cup znamená v angličtině mládě, takže to je vlastně jakoby já mládě, já dítě. Jo, od toho má to jméno. Má velikost metr, asi čtyřletého dítěte, má 53 stupňů volnosti a co je na něm unikátní a co třeba z hlediska mého výzkumu je vlastně nejdůležitější, je, že má tuhletu umělou kůži. Tady ho vidíte, když bychom mu jakoby sebrali tu svrchní vrstvu, takže ho takhle vysvlečeme, tak tady vidíte ty jednotlivé senzory a vám můžu možná i kousek té kůže poslat. A to, co tady vidíte, tak ty jednotlivé, každý ten trojuhelníček má vlastně 10 těch kulatých malých senzorů, to je, za chvíli bude vidět detail. A takže on má vlastně 4000 senzorů citlivých na tlak na celém těle. Má dvě kamery v pohyblivých očích, má senzory síly, má inerciální neboli vestibulární senzory, má mikrofony, takže vlastně těch je to robot, který byl udělaný tak, aby byl jako člověk, má podobné rozměry a zároveň má vlastně co možná nejpodobnější modality senzorické jako člověk. Takže proto je to vlastně ideální platforma na takovéhle modelování. Byl vytvořen asi před 14 lety v tom italském Janově a dnes jich je přes 35 a každý rok vlastně se objeví asi tak 4 nový. Jo? Je to typicky na univerzitách. No. A jo, tady je ten detail trochu té kůže. Já jsem vlastně uživatel té kůže, jo? Takže já vám k té technologii jako toho příliš neřeknu. Je to nějaká kapacitivní technologie, což když to vezmeme hodně z dálky, tak vaše obrazovka mobilu má taky kapacitivní technologii. Ale ty detaily se samozřejmě budou lišit a skládá se to z nějakých vrstev, které způsobují to, že když tam dojde k tomu tlaku, tak tady se změní ta kapacitance, ať to vlastně vy odečtete a budete vědět, to je nějakým způsobem odpovídá tomu tlaku, který v tomhle případě měříme v nějaké škále. No, tohle já nebudu zabíhat více. No a tohle je ten iCup humanoidní robot. Tohle je robot NAO, který je menší a kterého jsme tady do Prahy pořídili dřív, ale protože jako pro náš výzkum je důležitá ta kůže, tak já jsem ho odvezl do té Itálie a oni mu vlastně přidělali takovýhle krunýř,
na který dali tu kůži, a tohle je teda dneska ten náš neohumanoidní robot, který má tuhle tu kůži a tady právě provádí tady ten self-touch, kdy vlastně vidíte vždycky ty dvě aktivace na různých částech těla, který může používat pro tuhle tu jakoby sebekalibraci. No a tohle je to, co vám tady koluje, takže jeden ten trojuhelníček vlastně má těch 10 senzorů. To je jakoby to rozlišení prostorový, který má. No. Asi většina z vás viděla nějakou formu tady toho homunkula. Je homunkulus motorický a senzorický nebo somatosenzorický. Což znamená, že vlastně v té primární motorické kůře, kterou máme někde tady, a senzorické kůře nebo somatosenzorické kůře, somatosenzorika, to je vlastně ten hmat a ta propriocepce, máme takovou nějakou zkreslenou mapu toho těla v mozku. Objevením toho se proslavil mimo jiné Wilder Penfield, který vlastně pacientům stimuloval, vlastně, které operoval, já nevím, jestli mě epilepsii, nebo já neznám ty detaily, kterým operoval mozek, a když vlastně tam ťuknul na určitou část toho mozku, tak se jim třeba pohnula noha, nebo ruka, nebo jazyk, a tím pádem zjistil, že tam je nějaká takováhle mapa. A to byla ta motorická, a pak je ta senzorická, která jakoby funguje přesně opačným způsobem, to znamená, když mě někdo se dotkne na noze, tak to bude jakoby pálit blíže vlastně té středu mozku, a když na obličeji, tak jakoby více laterálně. No a ta mapa je zkreslená z různých důvodů, protože naše receptory mají různou hustotu, takže jazyk třeba nebo ruka jsou jakoby preferenčně reprezentovány s větším rozlišením než třeba záda. No a to je vlastně jedna z těch jakoby primárních reprezentací těla v mozku, tyhle ty zkreslené mapy. Jo. A právě, že jsou zkreslené, tak nereprezentují dobře to tělo v prostoru. To znamená, nad nimi musí být nějaká hierarchie, která pak řekne, dobrá, tak tady je spousta neuronů na ruku, ale v prostoru ta ruka je mnohem menší než třeba ty záda. Takže tam musí být potom jakoby nějaká hierarchie, která nám to jakoby dokalibruje, tak aby jsme to mohli používat jako tělo v prostoru, že jo, tak jak si ho představíme třeba s nějakým kartéský prostor s nějakou euklidovskou metrikou. No a my máme toho našeho robota, který teda v tomhle případě jsme vzali horní polovinu těla, jednu polovinu, protože tyhle ty primární reprezentace v mozku jsou vždycky jakoby lateralizované, že levá část mozku reprezentuje pravou půlku těla a naopak. A chtěli jsme tady tu primární mapu pro tu kůži vlastně získat, a tak, aby měla jakoby podobnou strukturu, jako je to známo v tom mozku primátů. Jo, takže to byl cíl. A já jsem toho robota takhle stimuloval palcem asi 3/4 hodiny, my jsme si nahrávali ta data, a na základě těch vlastně korelací s tím, že můj palec současně zmáčkne typicky třeba 7 těch jednotlivých senzorů, se ten robot vlastně naučil, co sousedí s čím, a vytvořil si takovouhle nějakou mapu, což je vlastně ten homunculus toho našeho robota. To je jakoby jeden proužek umělých neuronů, kam se šíří ta aktivace. To znamená, a má to stejné pořadí a nějakým způsobem podobnou velikost, jako je to v tom mozku těch primátů, že teda to má to pořadí, že máme ten trup, pak máme ruku, na konci máme dlaň a tak dále. Jo? Tenhle ten robot nemá kůži na obličeji, takže to jsme tam nemohli zohlednit. No, takže máme takže to je vlastně jeden takový modul, na kterém dále stavíme ty jakoby reprezentace vyššího řádu. No. A s tou reprezentací toho těla jako takového souvisí ta reprezentace toho prostoru těsně okolo toho těla, a to je něco, čemu se říká peripersonální prostor. A jedna z takových určujících vlastností jsou takzvané bimodální neurony, které mají receptivní pole, které vypadá nějak takhle. Bimodální znamená, že jsou senzitivní jako na dvě různé modality, v tomhle případě na dotek, a v tomhle případě, či představte si neuron v mozku téhleté opice, který pálí buď, když se ty opice někdo dotkne na paži, anebo když něco vstoupí do prostoru
okolo té paže. Představte si takovou bublinu a když ta opice pohne rukou, tak ta bublina se stěhuje s ní. Jo? To znamená, že vlastně má takový, jakoby, takovou nárazníkovou zónu okolo těla. Jiný neuron zase bude mít to receptivní pole na jiné části těla, třeba okolo obličeje. A to je důležité mimo jiné právě pro nějakou jako obranný schopnost toho organismu, že si vlastně takhle ten prostor nějakým způsobem monitorujeme. A tohle je vlastně jiná ukázka. Ty neurony jsou jakoby mají ta receptivní pole rozdistribuované okolo po celém povrchu těla, ale jakoby nejvíce jsou zastoupeny jenom některé části, a to je obličej, který hraje největší úlohu právě pro tu obranu. Potom ruce, které zase jsou naopak vlastně důležitější pro nějakou manipulaci, pro motorické akce. A pak ještě existují vlastně neurony, které kódují jakoby bublinu kolem toho celého těla, které střed bude vlastně v tom trupu a které reprezentují takhle jakoby takový nárazník okolo celého těla jako takového. No a zase teda podobným způsobem bychom chtěli vlastně takovouhle reprezentaci vytvořit pro toho našeho robota, takže my tady děláme to, že upoutáme tu jeho pozornost takovýmhle míčkem a pak, když se ten míček dotkne, tak tady jste vidět ty červené aktivace té kůže a on zároveň sleduje ten míček zrakem a to, co on se učí, je vlastně z téhleté korelace se naučit předpovídat, že dojde k tomu kontaktu. A to, co tam vidíte, vlastně problikávat to zelené, to je to, co on se teď právě naučil jakoby předvídat. To znamená, že on ze zkušenosti teďko viděl, že už mu to tam takhle třikrát přijelo a vždycky se ho to někde dotklo, takže když už to po čtvrté vidí, tak vlastně vytváří nějakou anticipaci, že to se mě nejspíš dotkne tady. Jo? Takže vlastně takže se naučil takovou ze zkušenosti takovouhle nějakou bublinu, podobnou věc, jako reprezentují tam ty neurony, které vlastně mají to receptivní pole jak na kůži, tak okolo ní. No. Za chviličku si ukážeme, k čemu to může být dobré. A tohle ještě jsem chtěl ukázat můj student Jirka Štěpanovský, který tady taky sedí, tak vlastně tohle to teďko dělá v neurorobotické platformě. Existuje nějaký projekt, který se jmenuje Human Brain Project, což je evropský projekt, který má velmi štědré financování, který vlastně propojuje, řekněme, výzkum mozku v Evropě. A mimo jiné má vlastně tuhle tu neurorobotickou platformu, což znamená, že vy máte přístup na nějaké servery těch umělých neuronových sítí, v tom případě spajkových neuronových sítí, což jsou vlastně ty, řekněme, takový biologický typ neuronu, které má ty jednotlivé vzruchy. A vy si můžete tam definovat nějakou architekturu a pak tam máte v téhleté platformě simulované nějaké roboty, takže v tomhle případě to je simulátor toho iCuba. A my vlastně tady teď replikujeme ty experimenty, které jste viděli předtím, s tím, že jsme mu vlastně dali kůži na břicho a blížíme se tam nějakým tím stimulem. A to, co vidíte asi bohužel špatně v té levé části, je vlastně nějaká 3D mřížka neuronů, které pálí v závislosti na tom, jak se blíží jakoby ten míček. Jo? A tady ta architektura pak umožňuje nějaké právě učení podobného stylu, kdy vlastně se to z té korelace toho, co vidí a to, co předchází kontaktu a toho doteku, učí vlastně předpovídat ten dotek. No, no a k čemu to potom můžeme jakoby aplikovat? Tady vlevo nahoře vidíte to, co ten robot vidí. Teď jsme teda tam na něj šli s jiným předmětem. No a tady jsme udělali to, že kdykoliv se vlastně rozsvítí ta predikce toho kontaktu, tak jsme k tomu připojili nějaký jednoduchý kontroler, který tu danou ohroženou část těla prostě evakuuje, jo? Prostě s ní někam odjede. Jo? A takže to, co my jsme díky tomu, že ta reprezentace je okolo celého povrchu toho těla, tak my jsme vlastně získali vlastně, ten robot je vlastně citlivý, uvědomuje si, jako kdyby celý povrch svého těla, protože typický robot vlastně třeba je citlivý pouze na ten koncový článek, protože to je ten jeho nástroj, ale jakoby neuvědomuje si, že má ještě vlastně zbytek toho těla. Tak díky tomu, že jsme vlastně tady naučili a díky té kůži a díky tomu, že jsme tu bublinu učili na celém povrchu těla,
tak on vlastně dokáže předpovídat po celém povrchu díla, kde k tomu kontaktu nejspíše dojde a kterou část by měl teda jakoby stáhnout. No. A tím se vlastně dostáváme jakoby k těm praktickým aplikacím takovýchhle architektur, protože dneska vlastně je trend takzvaných, asi jste slyšeli, těch kolaborativních robotů, který vlastně sdílí ten pracovní prostor s tím člověkem nebo s tím dělníkem. To znamená, ten robot není zaklecí, ale je pro některé úkoly efektivní, když mohou sdílet stejný prostor, ale tam je právě důležitá ta bezpečnost. Čili takovéhle věci, jako takovéhle obrany, schopnost, citlivost celého povrchu těla vlastně zvyšuje tu bezpečnost té interakce. No, a takže tím se dostáváme k těm aplikacím. A z hlediska aplikačního, proč humanoidní roboti? Tohle mimochodem teda, když jsem přivezl toho malého robota do té Itálie, tak jsme ho dali tomu velkému robotovi jakoby do náruče a udělali jsme takovouhle fotku. Proč humanoidní roboti? Protože nám jsou podobní a naše prostředí je pro nás uspůsobeno, to znamená, my nechceme jakoby přebudovávat celé naše prostředí, náš byt, aby tam mohl existovat nějaký robot, to znamená, ale my chceme, aby ten robot fungoval v tom našem prostředí. A naše prostředí má nějaké vlastnosti, jsou tam někdy schody, že jo, stoly mají nějakou výšku a tak. Takže humanoidní robot, který je schopen udělat několik kroků a který třeba vidí nad desku stolu, tak je z takového pohledu jakoby ideálním nástrojem. No. A za druhé pro přirozenou interakci s námi, protože my jsme zvyklí interagovat s člověkem, tak vlastně s něčím, co vypadá jako člověk, se nám bude dobře komunikovat. To neznamená, že ten robot musí mít třeba skutečné emoce nebo něco takového, on samozřejmě může úplně normálně imitovat, ale i tak pro tu naší komunikaci je to vlastně efektivní, protože tak na to my jsme zvyklí. Proč potřebují kůži? Protože my máme také kůži a protože to zvyšuje tu bezpečnost té interakce, že je dobré umět lokalizovat, kde došlo k nějakému kontaktu. A když máme kůži po celém těle, tak máme i tu bezpečnost po celém těle. To, co jsem zmiňoval před chviličkou. A další věcí je sociální interakce, to znamená, že kůži je možno používat k nějaké zpětné vazbě, někoho pochválíte nebo naopak někoho třeba varujete, upozorníte a tak dále. Tohle to je to, co jsem zmiňoval v úvodu, to je to, co už jste viděli, ale teď je to vlastně ta sebekalibrace. To znamená, když teď budu chvíli mluvit tím robotickým žargonem, tak tam ten model, který jste viděli, který převádí ten model a ty kloubové souřadnice do toho prostoru kartéského, tomu my říkáme přímá kinematika, tak si představte, že ta levá ruka si spočítá tou přímou kinematikou, kde je v prostoru, budeme mít nějaké XYZ, ta pravá ruka se dotkne a spočítá si to taky, no a teď pokud ten model není přesný, tak vyjdou třeba dvě trošku jiná čísla, no ale protože já tam mám ten dotek, který mimochodem cítím i na tom prstu, to tam není znázorněné, tak já vím, že oni jsou v prostoru na jednom místě. Takže já získám nějakou chybu, kterou můžu použít k tomu dokalibrování toho modelu robotu. Jo. No, tady je to jenom jakoby ukázáno, že vlastně propojím nějaké řetězce obou těch rukou, plus vlastně ten poslední kus je vlastně na té kůži. A pokud já mám už nějakou informaci o tom, jak tam je ta kůže položená, tak mám dvě informace o tom bodu v prostoru a zároveň vím, že ten bod musí být jeden. Jo? A když teda pokud jeden není, tak já můžu vlastně využít tuhletu informaci k tomu dokalibrování. Jo? No a k čemu je ten peripersonální prostor, tak to je právě tady ta bezpečná bublina okolo těla, která je relevantní pro tu bezpečnou fyzickou interakci toho člověka s robotem. No, tohle je jak fungují jakoby klasická automatizace výroby s roboty, kdy roboty jsou zaploty, že, oddělené od toho prostoru, kam mohou zaměstnanci. Že. Což samozřejmě na mnoho úkolů takhle jako je ideální stav, že, ale prostě pokud tady zvedají těžká auta nebo svařují kusy karoserie, tak je to takhle v pořádku. Ale třeba ty roboti mají nevýhody, že nejsou třeba moc zruční. Jo. Třeba robotické ruce pořád jsou jakoby hodně málo zručné.
Ale zase mají ty výhody, že třeba zvednou těžké věci, a takže ta ergonomie té práce je teď taky čím dál tím víc důležitá. Takže jsou prostě úlohy, kdy je dobré zkombinovat oboje. To jsou schopnosti, které má robot a které má člověk. A tohle je třeba ukázka, to je tady ten ABB Yumi, to je jeden z těch kolaborativních robotů, kdy tady vlastně dohromady s člověkem montuje zásuvky a ten člověk dělá jakoby tu jemnou motorickou práci, která je ta těžká, nebo teda by byla těžká pro toho robota, a ten robot zase dělá to, co dovede nejlíp on. A ten robot, takže tohle je jakoby nejefektivnějším způsobem, jak lze tuhletu úlohu řešit, ale ten robot na to samozřejmě musí být nějakým způsobem vybaven, musí být dostatečně lehký a musí být schopen vlastně, kdyby došlo k nějakému kontaktu s tím člověkem, reagovat. Což třeba tenhle ten robot je jakoby dostatečně slabý a lehký, že jakoby velké nebezpečí nehrozí, ale zároveň, pokud on změří ten náraz, to znamená, on si to změří nějakým zvyšujícím se proudem v motorech, tak okamžitě zastaví. Jo? A tím je vlastně definovaná ta zaručená ta bezpečnost. Jo? Ale nemá třeba jakoby ten peripersonální prostor, nemá žádnou tu bublinu okolo toho těla, že by dokázal předpovídat, že k tomu kontaktu dojde. No a jakoby tou konečnou výzvou jsou vlastně roboti v domácnosti, protože ten prostor v té domácnosti je jakoby ze všeho nejsložitější, co tam jakoby, co se týče toho, jak je dobře definovaný. Jo? Čili to, co jsme viděli před chvílí, ta úloha je prostě popsaná a ten robot přesně ví, co má dělat. Jo? A tady prostě jakoby to, co my zvládáme, když vykonáváme práce v domácnosti, to je něco mnohem, mnohem složitějšího. Tohle je jenom ukázka, to je robot z univerzity v Karlsruhe, který má vykonávat nějaké právě domácí práce, typicky dávat nádobí do myčky nebo něco podobného. A jo, to ještě teďko vlastně vyslechne nějaký příkaz, co má dělat, já teda teď nemám puštěný, jo, tam je to napsaný. A ještě jste možná před chvíli zahlídli vpravě, jo, tam je to čtyřikrát, to znamená, je to čtyřikrát zrychlené, jo, a i tak je to vlastně pořád dost pomalé. A to video už je několik let staré, ale i tak prostě tahle ta úloha je prostě pořád jako hodně těžká. Jo. No. A to samozřejmě ten robot tohle to nevidí poprvé a jakoby už se nějakou dobu žil na tenhle několik inženýrů už na té úloze jakoby s tím robotem třeba několik měsíců pracovalo. No. Ale ta úloha samozřejmě je těžká, jakože moje 2,5letá dcera jakoby prostě já ji taky nenechávám ještě dávat nádobí do myčky, ale jako určitě by to zvládla líp než ten robot. No, čili tohle je jenom takový můj subjektivní pohled na které problémy jsou lehké a které těžké. A z toho v tom kontextu té dnešní přednášky hrát šachy nebo hrát goje je vlastně lehký problém. Nějaké strojové vnímání, zpracování přirozeného jazyka, dneska je vlastně, jsou ty hluboké neuronové sítě, o kterých jste možná slyšeli, tak to je řekněme těžší problém, ale pořád ještě ne ten nejtěžší problém. A to nejtěžší je skutečně vykonávat něco jakoby v tom reálném světě, to znamená v fyzickém světě, to znamená auto, které se samo řídí, nebo tohle vlastně byly roboti, které se měly naučit právě sbírat předměty ze stolu, a protože sbírat ty zkušenosti v tom virtuálním světě je strašně jednoduché, protože oni prostě ten počítač může si sehrát milion partií sám se sebou a z toho se něco naučí, ale sbírat je v tom fyzickém světě je strašně pomalé, takže vlastně to, co třeba tady udělal Google, je, že si nakoupil, já nevím kolik, 15 stejných rukou, které teda paralelně sbírali ty předměty, aby se trošku zrychlilo to učení, jo? A pak se teda naučili vlastně vyndávat předměty z bedničky. Jo? No a tohle je jakoby ten nejtěžší úkol, vlastně ten robot v té domácnosti. No. Takže závěrem, pro pochopení mechanismu reprezentací těla nestačí studovat jednotlivé senzorické modality, jednotlivé neuronální obdoby, obvody, jednotlivé reprezentace zvlášť, ale je nutno studovat celé
senzoricko-motorické smyčky, celé to chování. Roboti jsou jako silný nástroj pro tohle modelování, protože mají ty potřebné fyzické vlastnosti, například pokud mají rozměry jako člověk, a ty senzoricko-motorické schopnosti. Musí mít podobné senzory, které mají podobné vlastnosti na nějaké úrovni abstrakce samozřejmě, a podobné motorické schopnosti, takže když mám třeba ten humanoidní robot má ruku, která má stejně orientované klouby jako já a stejný počet, řekněme, stupňů volnosti, my tomu říkáme, tak to je dobrý nástroj. A model v tom robotovi zajišťuje, že ty teorie nebo hypotézy jsou formulovány explicitně, detailně, konzistentně a úplně, protože jinak by ten robot prostě to chování nemohl dělat. A hlavními aplikačními oblastmi, které já jsem dneska zmiňoval, je automatická sebekalibrace a roboti, kteří si uvědomují celý povrch svého těla. Tak jo, tak děkuju za pozornost.